Použiť to máš často, si friduje pivo. Bohuši rieš s kultivátorem? To si dávam už. To si stihneš to pivo, co jsi teďka dones, vypít, ještě si můžeš skočit na zahrádku a zpátky. No to si, neboj se, to udělám. Jo, aj to ty vole. Málo vyčuranej panáček, ty vole. To je tak, abych se chtěl mít jeden před smrtí. Strašně pomalu padá ta potvora. Stůj, potvoro! Dneska jsem mi ten puch kroutil jako svině. Nesmíš zatočit s tím puhem. To mi zatáčej. No, ale kdyby si chtěl volat někde do zatáčky, tak se ti normálně zvedne za prdel, vole. Jako kdyby se chtěl otočit. To se mohl vždycky sundat dolů, popojet, natáhnout, vole, no to byla pak karna jak svině, vole. Tam hajzle ruskej, ty vole, zasranej. Ale on je pěkný, mě se líbí, jako no, ale... Už chlastá pivo smíjaně a já jsem si dal vole citronovou limonádu. No, tak to ještě tu pohádku o Karkulce. No fakt? Dneska už nepiju, dneska už limonádu piju. Tak já mám tady to 12 krušovickou do sebe hrnu. On taky ještě furt mám tady z toho excelenta 11, ale nechci už pivo. A stal 3 dny dostačí. Jeho moc koní. Za víkend vykostali si bedny, vole. Jste se neopejpali. Já jsem zase nedal plouk dolů, vole, idioté. To nevodá, vy? Nejde to, no, co většině. Jak to nedáš dolů, tak je to nějaký rozbití. Víš, já už bych potřeboval nápovědu, vole, dej pluk dolů, dej pluk nahoru. Tam nejezdí, tam se na to vyster, vole. Teď se podívej, teď se podívej, co si rozbil. Teď se podívej, co si udělal. Proč blbý všechno dvakrát, jo? Lodička. To ze mě? Sveze no, ale ta tě sveze. Oh no. Nebe ze mě. Sveze. Když na ní stojím. Počkej, ty tam máš nějakou loď? No. Já vidím, ty vole, já jsem tam spadl, já jsem nechtěl do vody. Já jsem ti tam viděl, že tam jenom krauluješ, vole. Ne, já stojím na lodi, vole. Ale ona mě neveze. Stojí to, vole, týča. Ale já tady loď nevidím, a tady vidím, jak tam rozhazuješ rukama, jak magor. Do prdele, už jsem zase ve vodě, kurva, fix. Já tam nechci. To? No, ona jede furt píča, vole, no to je kjáva, blbá. Hele, já chci ven, pomoct. Vytáhni mě, vole. Hele, jak tady, se po,
jak tady sebou pláca, on dělá i bublinky. Tak už jsem zase trachnul. Ale fakt tam byla loď velká, taková ta, co vozí uhlí a tak. No, ale až to je za mě. Až si to budeš přehrávat, tak uvidíš, že tam loď nebyla. Protože to je muťák, ty jsi to možná neviděl, ale já ji tam měl, vole. Škoda, že jsem neudělal fotku, vole. To nevadí, já dělám video. Když ty to natáčíš, jo? Jo. Bude video, jo? Jsem si dej, když už teda voráme, jsme tady dva, tři, bohouš tamhle chytá, bohouš je na zahrádce, chytá ryby, já nemusím nikam přebíhat. Já když děláš video, jsme měli dělat co uratě, ty vole. Neřeš. To asi je normálně, když jsem sám, tak to nedělám. Plembo taky. Plembo dneska udělal takový souratě, když jsem ráno dodělával tu 14. Tam byly takový... Jsem si jel třikrát. No čtyřikrát jsem jim musel vzít. Čtyřikrát. Tak on se otáčí celý na poli, no. No, on nevěde na trávu vůbec, no. A to já zase jo, to já úplně do trávy pěkně. A mě vzal tu brdel. Já jsem líná kujva, já čím víc to vojebu, tím lepší. Jsem si učesal pěšinku, aby to bylo lepší. Aby v té kameře vypadal líp. Jo, učesal si pěšinku, že se nemá čepici, vole. No já mám prostě tu hlavu, ale učesal jsem se. A už je ty kurva, vole. Můžeš gultit, vole, nemusíš pastat pust. Já když vím, že to nerozdrbu, tak jo, jiná by byla, kdyby tady bylo to, že bys měl, víš co, kdybys to rozvorával, tu trávu. Jo. Tak to bych teda, takhle ne to, ale pokud vím, že to tam nerozdrbu, tak o, jasně, ani do mě nevidí, vole, tak. A tam ty štětky, co tam jsou v tom pravém rohu, to tam je na souvratě, nebo ty tam máš jenom tak? Jedu ještě jednou tamtou stranou, víš? A jo. Tam je ještě nulička. Jo. Já myslím, jestli jsi to tam nechal, víš, jako tak. Na semínko, jako myslíš, jo? No. Ne, teď to vezmu. Teď to jdu vzít. Ale kur. Tak je ty, bebečku.
Nedá, bo už může trápka z toho jednoho konce. No už mohl, ale on je na pivu, že jo? Jo, on je na tý zahrádce. Takže si ze spodu nenatáhl potrubí nahoru, vy? Má to koupek, vy? No. A tady tam je znovu loď. Ta sama. Tak je jako to, jako pohyb je zdravý, že jo, ale víš co, jako kvůli každému pivu běhá takový kus dolů a nahoru. Ale už jede. Jsi tady bouř. No už jsem si všiml, že teď tam začal krajit. Yes. Kurá, co mi tady plika pobere. Han, han, han. To ještě je tam jednou chvracák, jo. Pojdem proti sobě, víte to? Nevíte, pojdem za tebou. A pojdu za tebou. Dohrkal až sem. No, já půjdu za tebou, ale dělám ten zbytek. Ono to skoro, ono to prakticky vychází, ale sichr je sichr. Tak, jenom takový. Pro sichr, no. To, kdyby Bouš už předtím začal, ten by nás tady uštval jak koťata, ale teláší 17 s tím. No, to by nás uštval, vole. No, dobře, jsi šel pro pivo. No, ten s tím lítá jak závodní chrt za králíkem. Já bych prosil taky upravit, jo? To málo? Teda já mám ten turboběh, no. Turboběh je blbej na tohle, no. Já udělám cigáro sobě. A už mám traktor a závaží nejde, jo? Ne, u tebe závaží ne, u jelena už jo. Ne, u tebe závaží nejde. Jo, potravené. Tam vidím, no. Půjď se nešpiním.
Já to víc nejde, kde jsem svině. Já jsem se tady šprcnul. No to je přesně ono, vidíš? Ty to vyumil, jo? No tady všetky tak blbě stojíš, vole, tak co mám dělat, no? Já jsem čekal, když jsi venku, že bys to mohl mít, no. Byl takový nenápadně vychcený. Nenápadně. No já jsem se tam šprcnul, protože jsem si tam chutil tvýho kola, jinak jako prochází normálně. Ne hovno, člověče, tady jsem si zase... Jsi zaseklej? Mezi no. Traktorem? Ve předku mezi vatkou, tam někde? Ne, mezi to, traktorem a plojem jsem se šprcnul. Něco tady... No, je tam nějaká kolize nebo něco, no. Co tam je? Ale není vidno, co? Je to zajímavé, ale tady jako nic není, o co by se dalo zavadit. Není tam nič. Zouvám, do garáže. Nekecej. A? Ale trošku si zapomněl traktor venku, vole. Ale zapomněl jsem. Takže já ti zacouvám ten tvůj zase, za odměnu, že jsi mi doumil. Dobře. Tak takhle se couve s pluhama, jo? Musíme se dívat na ruce mistra. Věčně tady nebude. Jo. Tak a co včil? Jdem zkontrolovat bouš, jak prohání Jelena. Kontroluji, no já už mám asi seďku vezmu, ne? Nebo co? Ne, chnojní bychom mohli udělat jedno. Okultivaci. Koho? Hnojení, ty vemeš hnojení a já mu sečku, jo? Dobře. Dáme to pole hnedka do šušu. Jo. Takže já si vezmu co? Hajzlovýho pavouka, kde je? Hajzlovýho pavouka si vezmu. Tam by měl být, tady. Počkej, tak já zaparkuju tady tuhle tu zelenou obludu. Já jsem za toho jelena, asi tady. Co? Někde u garáži. Nevidím. Tady by měla být tady, vole, v té garáži, ne? To ono už tady není, vole, kde jí zase kam dal, kdo? Pouši, ty jsi s ní jel, kam jsi dal, vole? Pá, bouš, chlastá, ten nás neslyší. Ten má. Před papulí ten, Krígl, ten už, ten neslyší, nevidí, vole. Ten neslyším zlo, nevidím zlo. Tady je hajzlovej pavouk, už ho mám. Já ty slyším, dobře. Ale neodpovídáš, vole, když se tě ptám, kurva. Protože nestíhá. To si, vidí, kdo dává blbě, pakuje. Já jsem ho taky hledal. Ale tady byl v té první garáži poprvé. Já vím, ale už tam nebyl, byl nikde jinde. Tak já počkám, Peťo, na tebe, až to přejedeš. Pod novým. Už jdu. Mě zajímalo, jak ty koryši tmavky vědí, že mají takovou, že mám takovou mašinu, vole, na to. To tam dám, pšenici tam dám, obyč. Já jsem skočil jinam, vole. Máme. Tak a už ty... Brum, brum.
to udržím takhle, tak bohužel to nechám dodělat. A to jsme ještě zpátky a nakrmím mi rybičky. Rybičkám dáme taky trošku bobulí. Ty to žerou svině? To, víš. Potom budou jak žraloky velký. No a pak máme co? Tu 14, ne, 17 vlastně. Tam bychom museli kombajnovat a... No a připravit, protože nic jiného tady není na práci. Peťo, nech tady tu mašinu. Teď já tam stojím. Jestli teda půjdete kombajnovat, já bych si to potom tady ještě poplevil. A co bys chtěl kombajnovat? Rumnáctku. Koho? To je jediný pole, který se dá, no. Kdo? 17. A kde je 17? Tam, kde je 16. Kousek vedle. No to mě nenapadlo, člověče. Jo, tady tam, je. Tam je pšenice, no. Jo, jo. Tak ti tady toho lidového pavouka nechám a... No, nech ho někdo na straně hlavně, no. Bych ho nechal uprostřed pole. Ty si myslíš, že jsem tak blbý, nebo já? Ale já stojím, vole. Já si tu ze hry. Já taky. Ty, vole. Já stojím, vole. Ale jsem se hodně šprcnul teda. Já se stojím. Ty taky? Nevím, co opustil sever. Ne, já jsem zůstal. A jsem píči, jo? Tak něco se pojepkalo. Takže zpátky. No to bylo kurně, to byl záskup jako prase. A proč to vyhodilo jenom mě, jo? Jo, ty jsi zpátky. Jo, už jdu, no. To vyhodilo jenom mě. Tak si tam do toho hrtni. Takže jsi byl drzej na zádech. Až tak? A jo. Jo, traktor řve na plný kule. A ty budeš teda bouši odvážet, nebo budeš kombajnovat sebe se? No to je jedno, Petru. Tak běž do kombajnu, bouši. A to běž do kombajnu? Pač, co já vím, tak krakem kombajn moc nemusí.